Máte e-shop a chcete vědět, jak vám umělá inteligence může ulehčit? Ahoj, já jsem Jirka Hochman a vedu mediální tým Blueghostu. V dnešním tipu bychom si prošli 3 vychytávky, které vám můžou ulehčit život. Aka ušetřit prachy a čas. První vychytávka jsou automatické překlady. Má váš e-shop různé jazykové mutace? Překládáte políčko po políčku a Ctrl-C a Ctrl-V mačkáte i ve spaní? Pak pro vás mám dobrý tip. Nechte si implementovat chytrý tlačítko, který všechny tyhle automatické překlady vygeneruje rychlejc, než řeknete slovo křeč. Druhá vychytávka. Generování popisku produktů a SEO textu. Máte za úkol přidat na e-shop stovky produktů a po prvních stovce vám došla inspirace? Tak se na to můžete buď vy, a nebo si můžete nechat implementovat tlačítko pro vygenerování textů do vašeho e-shopu. Napojí se to na ChatGPT a vygeneruje vám to lepší text než kdejaký kopík. A vy si můžete dát nohy na stůl. To tady rozhoupu. Třetí vychytávka. Odebírání vodoznaků a úprava obrázků. Jestli jste e-shopář, tak víte, že odebírání pozadí z fotek je pain. A odebírání vodoznaků double pain. No a co třeba zvětšování obrázků? To je nemožný. No a pak přišel rok 2023 a najednou to všechno jde? Díky umělé inteligenci, že všechny tyhle věci dají vyřešit. Třeba v aplikaci Watermark Remover IO. Můžete si zlepšit život 45krát zadarmo, anebo za 30 doláčů si můžete zlepšit ten život dokonce 300krát. Všechny tyhle akce jdou províst online a určitě jdou implementovat i do vašich e-shopů. Pokud byste chtěli s něčím z toho pomoct, tak se nám neváhejte ozvat, poradíme se o umělé inteligenci, anebo vám ty věci naprogramujeme. A toto byl můj dnešní tip. Pokud byste se chtěli podívat na některé další, mrkněte na tips.blueghost.cz. Čau. Blueghost plní vaše digitální cíle.